Notoricky známe jeden z nejprodávanějších nožů od firmy SOK. Takovej středně velký survival Pap Elite s hladkým ostřím. Černěný, ono těch variant je spousta. Oni se lišili podle pouzder, podle černění, dokonce bylo černění a pak bylo takový jako práškový černění. Některé ty nože měly leštěnou čepel, některé měly takovou jakoby mírně beat blasted. Těch variant existovalo, existuje spousta. Tohle je hladká černá. V plastovém pouzdře Kydexový už se nedělá v té původní podobě a to je hlavní důvod, proč ho tady přetáčíme, protože se změnily pouzdra a už jiný pouzdro od firmy SOK než toto dostání na tyto nože není. Že je zbytečný se ptát, jestli ještě někde nezbylo. Nám určitě ne. Jestli někde má někdo skladový zásoby těch starých Kydexových, možný to je, ale pochybuju, protože tyhle pouzdra už se vlastně dělají víc než rok, možná díl. Takže tohleto pouzdro v současné době. A nebo najlonový.